Během 10 dnů se na festivalu vystřídalo přes 5 000 akreditovaných návštěvníků. V rámci balíčků se prodalo dalších 5 100 vstupenek. Uvedeno bylo 7 divadelních představení a 7 výstav. Nechybělo také 19 koncertů známých kapel i zpěváků, mezi kterými se objevil například David Koller. Posledního koncertu se ujala mladá talentovaná zpěvačka Barbora Poláková, která stejně jako lídr kapely Lucie bez problému naplnila Masarykovo náměstí. Kvůli čemu ale návštěvníci dorazili především byl filmový program. Ten se letos zaměřil na 3 hlavní bloky – historii, současnost a Československo. K prvním hostům, které letní filmová škola přivítala, patřil režisér Bahman Gobady. Ten na slavnostním zahájení převzal výroční cenu za hrané filmy i dokumenty. Poslední ocenění udělila asociace režisérů Majku Lítovi, který na letní filmové škole strávil bezmála týden. Na festival dorazila také Iva Janžurová, slavná česká herečka. Přijela na filmovku debatovat o komedii Pane, vy jste vdova. Když jsme taky dopoledne vyprávila a řekli, že já filmovat nebudu, že na to nemám vizáž a že abych se s tím smířila. Jeden profesor mě potkal a říkal, ty máš mindrák z toho, že nejsi hezka. Já jsem říkala, co? Hlavním motivem letošního festivalu byla džungle. A džungli Uherské Hradiště opravdu připomínalo, a to nejen počasím. Organizátoři tak navnadili na další ročník filmovky. Ten se bude v Uherském Hradišti konat od 26. července do 4. srpna 2019.